Ahoj, já vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska tady máme videjko ohledně mé postavy, kterou jsem si nachystal na Abattoir of Zir. Tuto postavu, kterou tady vidíte, je to stovka druid na sezóně. Jsem byl schopný projít jakýkoliv týr stovkový Nightmare Dungeonu. Nemusím se ani vlastně dívat na žádný sigily a nic podobného. Je mi úplně jedno, co to má za fixy. Zároveň jsem s ním byl schopný porazit Lilith, takže to je pro mě taky znamení, že to je úplně v pohodě build no a jinak úplně jakýkoliv jiný obsah, takže prostě nějaký ty, uh, ty duriely to v pohodě zvládá, že jo, zvládá to i uh, jakýkoliv jiný bossy. Není to úplně nejrychlejší build, ale co je na tomhle tom hodně důležitý na tomhle tom videu, tak tenhle ten build rozhodně není rozbitý a je dost pravděpodobný, že buď toho nenerfnou vůbec, a nebo ho naopak buffnou, že bude ještě silnější. Myslím si, že tohle je jeden z těch druid buildů, který prostě setrvá, bude jako konzistentní přes několik sezon, protože se dá říct, že už jsem ho vlastně zkoušel i v minulý sezóně, kdy potom teda na konci jsem se proměnil tady s tím letím druhým druidem na Artem Bulwark, který už není tak jako by dobrý jako předtím, ale tady tenhle ten byl jsem hrál předtím taky a de facto jako má jenom pár modifikací. To je taky dobrý, tak s tímhle buildem se dá hodně hrát, i přestože že používáte Stormclaw, což je base attack, tak se dá hodně modifikovat do toho, abyste využili třeba Poison, pokud to preferujete, nebo abyste naopak třeba měli hodně rychlé stakování crowd control na bose, nebo třeba se dá valit jenom čistě na damage, na tak speed a podobně. To je tady ale superový, tak tenhle ten build je prakticky nesmrtelný a teďka už bez dalšího kecání si ho pojďme ukázat. Na úvod ještě musím poděkovat tomhle tomu youtuberovi, který se jmenuje Screamheart, protože tenhle ten youtuber právě o tomhle tom buildu konkrétním natočil už asi 50 videí. On prostě nehraje nic jiného, hraje jenom tenhle ten build a snaží se ho testovat s různýma aspektama, snaží se ho jakoby testovat s různýma jubrioníkama a úplně se vším. Takže člověk potom se může podívat na ty jednotlivé videa, může se podívat, jaký je vlastně jako jsou ty jeho požadavky, na co ten build vlastně potřebuje a podle toho si ten build různě upravovat. Takže určitě běžte na tenhle ten kanál, pokud vás to zajímá víc do a pokud umíte anglicky, dnešní video bude hodně vycházet z jeho buildu, který dělal, ale samozřejmě to bude česky pro vás, který třeba neumíte anglicky. Pro předplatitele kanálu už je tenhle build dostupný taky v rámci našeho Discordu, kde na něj najdete odkaz. A kdybyste potřebovali nějakou další pomoc, tak vám samozřejmě odepíšu a krom toho tak tady na této stránce kde jsem pro vás ten build vytvořil, tak jsou i vlastně všechny informace, co jste mohli potřebovat, jako vlastně veškerý afixy na gear, veškerý prostě tady spirit boony, jaký potřebujete gemy, máte tady celý skill tree a máte tady celou paragon desku, která už je připravená na ten Tears of Blood unikátní glyph. Tady máme třeba nějakou ukázku nějakého glyfu, je úplně jedno, jaký ten glyf tam pustíme, dá se říct, nemusíme na to ani moc vlastně koukat. A já třeba aspoň, když se nechci úplně moc jako trpět, tak si tam nedávám třeba ten Storm's Bane, Storm's Bane vrat, který mě prostě štve, jak to furt bouchá, člověk to toho někdy nevšimne, ale myslím, že to je skoro jako jedno. A prostě tam pustíme třeba tohle. Tady jsou sice Armor Break 3, což je docela nepříjemný sice dobře vám to snižuje armory, ale můžeme se vrknout, jak ten vlastně uh, sigil bude fungovat. S tím buildem. Tak já trošku ještě stáhnu tu hru, protože to asi hodně řve. Že to nám takhle trošku namení. Doufám, že ten celý natočení toho, toho buildu bude v pohodě. A jinak, jak říkám, najdete na mém YouTube kanálu různý streamy, kde jsou ukázky, kde jsem s tímhle tím buildem procházel, stovkový Nightmare Dungeony, úplně jako s přehledem. A jak tenhle ten build funguje, je to v podstatě jednoduchý. Vy si na sebe naházíte co nejvíc těch různých bonusů, takže prostě tady tyhle ty různý bonusy a skočíte do nepřátel pomocí toho vašeho skoku, dáte tam Petrify, což je všechny zastunuje a přitáhne k vám a potom už je prostě sekáte pomocí prostě klovu a dodatečně si zvyšujete a tak speed Takže můžeme se tady ukázat. Já tady třeba použiju tu ultimátku, Vidíte, jak rychle se jakoby restartují i ty cooldowny těch jednotlivých věcí. Ty nepřátelé jsou dost často i takový jako zabugovaný, skoro mu přijde. Je to prostě ta Petrify ultimátka chytne na jedno místo. jak se krásně restartuje ta ultimátka. vlastně, já proskočím tím nepřítelem, bum, a mám tu ultimátku zpátky. Můžu ji použít. Jo, a vlastně takhle to dělám furt do To je ta celá rotace. Proskočím nepřátelama, snížila se mi o polovinu, proskočím znova, mám ji zpátky. Jo, a jedu furt do kola. A ty nepřátelé de facto nemůžou nic dělat. Oni mají každých, já nevím, to snad ani není 10 vteřin, to je snad každých 5 vteřin. Oni mají každých 5 vteřin stun, každých 5 vteřin jsou přitažený k vám, každých 5 vteřin prostě mají na sobě crowd control, všechny ty jednotlivé bonusy, které jsme si ukázali. Já myslím, že jako nemá cenu tady procházet celý Nightmare Dungeon. Já myslím, že vidíte úplně krásně, jak to funguje a že to jako skutečně jako funguje velice dobře. Nepotřebujete k tomu buildu vůbec žádný spirit, hodně se naklikáte, to je jako jednoznačný. Já osobně to třeba, mě to jako nevadí hodně klikat, ale dá se to nastavit i a myslím, že někde v accessibility nebo někde podobně se dá zakliknout nějaká blbost, že můžete ovládat prostě tu postavu kolečkem na myši, že potom jenom prostě Prnkáte na kolečko a postava prostě chodí a útočí sama. Jo, dá se to udělat, jsou na to různé návody, já to kašlu, já ani nevím, kde se to nastavuje, ale pokud byste chtěli o tom vidět nějaký video, třeba o nějakých accessibility featurech, které by vám mohli pomoct, abyste se třeba v tom víc vyznali a mohli se to ulehčit, tak mi dejte vědět do komentářů, já to pro vás natočím samozřejmě. A no, určitě vás nechci okrást o ukázku toho, jak to rychle zabíjí bose. Jak jsem říkal, není to stoprocentně nejrychlejší build, ale je to úplně na pohodičku. Vidíte, stovkový týr, žádná smrt, nic, úplně na pohodu. hrozně rychle ten stagger nastakujete vidíte že můžu téměř furt skákat mohl bych mu takhle furt jakoby stakovat u svojí ultimátku to Takže tak. Vy všichni ostatní si to pojďme teďka ukázat na videu, budete tady mít časový kapitoly, tak snad vám to pomůže. Začneme úplně s tím, co je nejdůležitější. Tenhle ten build není úplně nejlevnější a má dvě varianty equipmentu. Tak pojďme se na to podívat, bude to na ní potřebovat Uber Unique, ale dá se nahradit za jinou helmu. Tato ta helma, která tady je, tak to je Hardlekin Cresta, kterou určitě všichni znáte, má 20% damage reduction, nějaký ty životy navíc, ale to, co vás na ní zajímá nejvíc, je právě ta damage reduction a je na ní plus 4 do všech skillů ty plus 4 do všech skillů je strašně velký rozdíl, který vám buffne prostě hromadu spelu A díky tomu, že tenhle, ten build využívá opravdu spoustu těch kouzel a spoustu kombinací, tak tady se vám to vlastně zúročí. A je to i poznat v tom damage. Opravdu jako ty čtyři skilly, ono si to nezdá, ale je to prostě cejtit. A kdybyste tuhle tu helmu náhodou neměli, tak si můžete sehnat helmu, která bude mít armor na sobě, bude mít attack speed s basic útokama, což je právě tenhle lasten klo a bude mít třeba nějaký maximum životy navíc a bude mít třeba nějakou damage redukci, nebo třeba bude mít, já nevím, total armor, abyste měli víc armorů a tak dále. Takže dá se tam jako, a nebo třeba byl power, dá se tam jako by sehnat různé věci, abyste to jako nějakým způsobem vybalancovali. U té helmy se nemusíme úplně 100% zaměřovat jenom na tu defenzivní stránku, i když je samozřejmě lepší na tom mít třeba ty maximální životy a nějakou tu redukci nebo ty armory. A co se týká aspektu, byste potřebovali náhradní, dokud nemáte Hardlekinku, tak si tam můžete sehnat jakýkoliv defenzivní aspekt, třeba ten, který vám dává damage reduction, když používáte a tak, jako když používáte basic ataky, Takže tím, jak budete útočit pomocí plovu, tak budete třeba dostávat právě damage reduction z toho těch 20%. Takže velice dobrý. Na tu helmu to můžete použít různě, buď to si tady vezmete tenhle ten aspekt of Cyclonic Power, že když máte na sobě Cyclone Armor, což budeme mít na sobě skoro pořád, tak máte Physical Damage Reduction a zároveň se to aplikuje i na ostatní kamarády. A nebo si tam můžete dát třeba tohle, což si myslím, že využijete mnohem víc, že basic, basic skilly vám garantují 20% damage reduction. Tím pádem se to v podstatě ta helma bude tvářit jako šako, když tam budete mít tenhle ten aspekt of might. Brnění je úplně jasný, tady budeme potřebovat Disobedience aspekt, který nám stakuje armory, procentuální armory, s tím, jak útočíme na nepřátele. Tohle je naprosto must have, který musíte mít, abyste byli schopni přežít endgameové aktivity. Takže opravdu tenhle ten aspekt na brnění, nebo třeba na kalhotách, kdekoliv kam se vám vejde, je nutný a musíte ho mít. Ale já doporučuji fakt na brnění, protože pak budete mít problém trošičku s přehazováním buildů. A krom toho, potřebujete tam mít tři druhy damage reakcí, takže damage reaction obecný, uh, potom damage reaction na close nepřátela, takže ty, co jsou blízko, a damage reaction na ty, co jsou daleko. Vidíte, že moje brnění není zdaleka perfektní a proto vás na to upozorňuju, mám tam na něm narolovaný physical damage, který mi de facto je na nic. Uh, já tady místo toho bych bral plus total armor, nějaký procenta, třeba plus 20% větší armory. To se potom strašně projeví a budete to potřebovat. Vidíte, že já v aktuální chvíli nemám plně moc armoru, je to kvůli tomu, že mám přehozený kalhoty, ale to si vysvětlíme za chvíli. Pojďme se podívat na další, máme tady rukavice overcharged, uh, aspekt, který nám dává, že máme lucky hit až 20%, že když, uděla, když dáváme lightning damage, což budeme dávat skoro furt, tak se můžeme jakoby overloadnout, jakoby přehrát, dá se říct, a způsobí to dalších dodatečných až nějakých 5000 damage nebo něco takového. Vzhledem k tomu, že nám se tohle bude dít poměrně často, protože Lucky Hit je veliká, uh, velká investice tohoto buildu, musíte mít hodně toho Lucky Hitu, tak tyhle ty rukavice vám dají strašně moc damage navíc, i když se to nezdá. A hla, hlavně taky, jakože ono to dává i plošný poškození, takže je to dobrý i potom na čištění těch různých jako monster a na nejchlejší procházení Nightmare Dungeonu. Co se týká aspektů, tak tady budete chtít určitě Lucky Hit, 100% Critical Strike Chance, potom tady budete chtít uh, Lightning Critical Strike Damage a potom zase můžete nějakým způsobem alterovat. Já jsem tady uh, pro vás připravil, když se podíváte na ty rukavice, uh, na ten poslední aspekt, kde pak je máme ty poslední rukavice, jo, Attack Speed rozhodně, 100% nejlepší as, nejlepší afik, co tam můžete mít, je Attack Speed, takže toho tam prostě rovnou vrzněte. Co se teda ale týká tady za smích rukavic, já tam mám bohužel dexteritu, nechcou mi padnout lepší rukavice, takže se musím spokojit s tou dexteritou, která jako de facto není úplně nejhorší. Vidíte, že mi tady při, jako přidává nějaký dodatečný Critical Strike Chance, takže jako dá se to takhle i použít, ale bylo by tam ten attack speed. Pojďme se podívat dál, máme tady Doom, Kalhoty uh, of Might, takže Might aspekt. Můžete se podívat, že uh, Basic skilly vám dávají 20% damage reduction. To je právě ten aspekt, který jsem vám říkal, že se vám může hodit třeba na tu helmu. A pokud byste ho měli na té helmě, pokud byste neměli to šako, tak třeba tady v tomto okamžiku si tam můžete dát třeba ten Cyclone Armor, protože vidíte, že my budeme ten Cyclone používat hodně, budeme ho mít na sobě dost často, takže klidně tady, reduction z toho Cyclonu, můžete tady dát ten aspekt, ten druhý, jak jsem vám ukazoval u té helmy. A krom toho, co se týká těch afixů, tak tady ty kalhoty jsou jako naprosto skvělý, nemají úplně moc vysoké roli, ale mají tři druhy damage reakcí, takže to je naprostá paráda. Ideální zase damage od blízkých nepřátel, close enemies, damage na vzdálený nepřátel, takže distant, damage reaction jako úplně ideálně, kdyby tam byla jenom Damage Reduction jako obecná, já tam mám Damage Reduction Fortified, ale tak hodí se a potom je tam Total Armor, což je naprosto skvělý, co nejvíc jako by Total Armoru nazbírat na věcech, to je skvělý affix uh, no, pojďme dál uh, ukážeme si u těch kalhot ještě alternativu Tenhle build je zaměřený hodně na tu defenzívu, protože díky tomu, že Abatoar of Zir bude nový prostě sigil, který si vrznete do Paragonu, tak vám to dá úplně nesmyslný poškození, nesmyslný procenta, takže vy nemusíte s tímhletím buildem se zaměřovat na to, abyste v tom Abatoaru měli nějaký velký poškození ze začátku. Vám stačí, když budete jako schopný projít třeba ty první 3-4 týry, nafarmíte s tam XP, vyexpíte vy si ten Tears of Blood Glyph, který si ukážeme za chvíli a potom jste schopný už jakoby, s tím pracovat dál. Co je tady ale teda důležitý, tak pokud vy byste chtěli třeba mít nějakou dodatečnou damage kvůli třeba liletce, nebo třeba kvůli farmních dodělů, tak já nosím v inventáři prostě tyhle ty kalhoty, který mají nějakou tu damage. Navíc, jak vidíte, mají zároveň nějakou damage reduction, ale co je důležitý, tak tady máte, že dávají až 40% zvýšeného poškození, když jste unstoppable. A vzhledem k tomu, že my budeme používat vampirickou sílu Metamorphosis, co si ukážeme později, tak tyhle ty kalhoty nám budou dávat téměř pořád 40% násobek poškození, což je rozhodně skvělý, je to násobič, takže nám to dá nějakou jako slušnou porci poškození a na tu liletku je to must have. Pojďme se podívat dál. Vidíte, že tady máme flicker stepy. Flicker stepy jsou skvělý boty, které jsou hodně podceňované, protože oni vám a, nedávají úplně zase jako nějaký totální bruty, dají se používat na několik různých buildů, jako je třeba Uh, Rain of Arrows, že jo, ta, a Roguna. A tady u Druida je to ku podivu taky skvělý. Už plánuju udělat i nějaký další buildy, ale v této tý chvíli jsem využil tady, protože ono vám to dává moment speed, což je skvělý. Dává vám to ultimate skill damage, což pro vás není zase tak moc důležitý, ale proč ne? A damage reaction od blízkých nepřátel. Ale ta pasivka těch unikátek je ta, že každý nepřátel, kterým jako proskočíte, vám redukuje cooldowny na ultimáce až o 4 vteřiny a, a může toho jakoby se nastakovat ten efekt až o 10 Vteřin. Takže co úskok, to de facto 10 vteřin uh, redukce cooldownu na ultimátce a když máte ultimátku tady uh, třeba 31 na vteřin, no tak to jako sakra poznáte, že jo, protože než se vám jako načte uh, úskok každý tady 4 sekundy, tak de facto vy dvakrát proskočíte nepřátelama a máte ultimátku zpátky, což je jako naprostá pecka a my to hodně na tu ultimátku budeme hrát, což si vysvětlíme jakoby v té fázi o skillech. A co se týká tady téhle zbraně, tak tady není úplně jako žádná jiná varianta. Musíte mít tuhle tu zbraní, stejně tak ty boty. Pokud z tohohle buildu chcete říct to, co musíte mít, tak je to tyhle boty, tahle ta hůlka a tenhle ten prsten, Tyhle ty tři uniky musíte mít, ani jeden z nich není Uber unik, všechny se dají dropnout a tyhle ty dva se dají dropnout na Varšanovi. Takže úplně velice jednoduchý. Tyhle ty boty se. Podle mě dropou na Durielovi, ale nejsem si 100% jistý. Každopádně, pojďme se podívat na tu hulku. Jak vidíte, nefyzický damage, damage do blízkých nepřátel, damage do nepřátel, který jsou zastunovaný, to je skvělý. 9 ranků do klo, to je velice důležitý, co nejvíc ranků na té zbraně chcete mít. Hlavně klo je nyní Storm Skill, takže vidíte, že nám to krásně páruje s tím overcharge aspektem. A zároveň nám to dělá to, že taky když uděláme klo, tak nám to u toho vykástí Storm Strike, který má 140 nebo 150% zvýšený poškození. Když se na to takhle podíváte, tak automaticky díky tomu kástíte dva auto taky zároveň. A potom uvidíte, že my těch autoataků budeme kástit zároveň několik, třeba čtyři i víc, takže bylo to potom strašně naskáče to poškození, i když se to nezná jako úplně silný takhle ze startu. Pojďme se podívat na amulet. Máme tady Rapid Chain. Amulet je jeden z mých nejhorších předmětů, takže moc nekoukejte na fixy. Já vám to ukážu zase na webu. To, co je tady důležité, tak chcete tam mít aspekt toho Rapidu, což dělá, že Basic útoky, což je právě Klo nebo ten Storm Strike, mají o 45% zvýšený attack speed. Co se týká těch dodatečných jako afixů, které na tom předmětu jsou, tak my si zase ukážeme tady tu webovku a můžete se podívat, že já jsem tady pro vás připravil, co by bylo ideální. Uh, nějaký plus třeba 3 ranky do Envenom Pasivky, což vám dává bonusový damage do nepřátel, který jsou otrávený, což my budeme generovat, a to je skvělý. Potom damage reduction, když jsme zranění, což se vždycky hodí, protože když dojdete na málo životu, tak se to prostě může hodit a může se to přehoupnout, může to být dobrý. Možná, že na tom amuletu by nebyl špatný i nějaký attack speed, pokud se vám tam podaří narolovat. A potom tady damage reduction od blízkých nepřátel, zase může se to hodit a total armor. Takže čím víc armoru, tím víc adidas. Takže tyhle ty věci 100% paráda. Kdyby náhodou tam třeba padla nějaký willpower nebo něco, taky to může být. Já to třeba na tom amuletu mám a není to jakoby neschůdný, dá se to dělat. Takže je to důležitý, tady je ten aspekt. Bohužel amulet a rukavice mi nepadly, dobrý už asi měsíc. Ta hra je prostě rozbitá v tomhle, v tom padání předmětů, takže chápete. Pojďme se podívat na prsten Mighty Storm aspekt. Mighty Storm dělá to, že ten Might pasivka, což si ukážeme v části o spelech, se aplikuje i na naše Storm Skilly. Takže pasivka, která by normálně fungovala jenom na zemní kouzla, bude fungovat i na bleskové kouzla. To, co je tady důležitý, tak Critical Strike Chance Affix, Lucky Hit Chance Affix, Lighting, Critical Strike Damage Affix a ten poslední zase můžete s tím nějakým způsobem si hrát. Já tam mám třeba damage do otrávných nepřátel, ale stejně tak tam můžete třeba nahodit, já nevím, maximum lifey. Čím víc životů, tím prostě to Máte jako by lepší. Takže místo toho, damage do poison, nemusíte plus 2000 max HP. Potom teda poslední prsten. Iridax inexio Will, tenhle ten prsten dělá to, že když použijete ultimátku, což vy víme už, že díky těm botům budeme dělat poměrně hodně často, de facto třeba každý 10 vteřin, tak díky tomu my budeme schopní ty nepřátelé hodit na jedno místo k nám, což se nám bude strašně moc hodit, ono to potom ještě vybouchne a dá to poškození a dá to 1% multiplikativního poškození za každý jednou willpower, za každý jeden bot willpower. Takže to je jako by ten prsten dá tady 841 procent poškození multiplikativního navíc tady z tohoto aspektu. Takže to tam jakoby, já, já mám zrovna nízký roll, takže tam mám jenom 2656 damage, ale ta damage, která je na tom prstenu, se vynásobí potom tady těma těma 841% toho willpower. A dá to pěknou pecku, ale to pro nás není důležitý, pro nás je důležitý to, že ten prsten sám o sobě stakuje na nepřátelých crowd control, což je dobrý právě na třeba bosáky. Zároveň vám to hází nepřátelé k sobě, což je dobrý pro ty naše autoataky a to, že jich děláme hodně. A je to dobrý na to čištění Velkých nightmare Dungeonů, kdy prostě ty nepřátelé proskočíte, hodíte se k sobě a nemusíte prostě čekat, nemusíte k ním běhat, máte prostě krásně všechny u sebe a má to poměrně hodně velkou vzdálenost. Takže i přesto, že ten prsten se zdá být úplně na nic, tak může být jako překvapivě velice dobrý. A pokud byste tady chtěli třeba něco bez tohoto toho prstenu, nemohl by vám spadnout nebo něco podobného, můžete tady zvážit si tam dát třeba Uber Unique, ten Starless Sky, ten prsten, a taky to může být fajn, ale přijdete právě o tady ten hezký efekt, že rychle stakujete crowd control a rychle stakujete nepřátelé na sebe. Takže já bych si tam určitě dal tohleto. Pojďme si jenom stručně ukázat nějaký a, naše afixy, nebo spíš staty, který máme na postavě. A tak není vůbec důležitý číslo. Jo, to je prostě jenom taková jako představa některých lidí. A, samozřejmě, čím víc attack tak tím víc dáváte damage, ale to neznamená, že abyste jakoby museli dávat miliony, abyste byli schopni pročistit ten endgame content. Tady jsou spíš důležitý def ty defenziva, protože tu attack tak si naženeme pomocí toho glyfu. Armory, určitě tady se chcete dostat na 13300 armorů. Já na to úplně nemám ten equipment, protože jsem vám říkal, že mi nepadl ten ammo, Let, nepadly mi ty rukavky a tak dále. Chtělo by to tady mít víc. Na druhou stranu mám tenhle ten stakující aspekt a díky tomu aspektu se dostanu zhruba k těm 13 tisícům. Zároveň používám třeba ten Cyclone Armor a mám hodně různých damage reduction třeba na těch, ruka, na těch, kalhotách a na tom brnění, takže se mi to vykompenzuje a díky tomu jsem schopný úplně v pohodě s přehledem chodit ty stovkový nightmary a vůbec jakoby to neřešit. Ale Doporučuje se na internetu na ten abatoár mít přichystáno 13 300 armorů. Je to možný, když právě máte třeba na ty helmy armory, když je máte na tom brnění, když je máte na tom amuletu, ono to potom naskáče, že jo? protože tam je 28%, tam je 28%, že jo? a tak dále, a prostě to tam skočí. Takže určitě super věc. Životy zase je dobrý mít kolem 20 000 HP. Vidíte, že já třeba nemám ten prsten s tím HP, i přesto je prostě to úplně na pohodu mít tady 21 000 HP, to je úplně zlatý, to vám bude stačit úplně krásně. To, co tady chceme, určitě nepodcenit, jsou rezistence na všechno 70%, to je naprosto bez jakýhokoliv jakoby disputátu, prostě to musíme tady mít těch 70%. Critical strike damage co nejvíc, samozřejmě, abyste měli pořádný pecky, protože my budeme hodně valit právě na attack speed, critical, lucky hit, takže tohle to vám bude hodně multiplikovat poškození. Overpower damage vás vůbec nezajímá, tady u toho buildu je to úplně jedno, vlastně to v podstatě nevyužíváte. A, no a jinak tady se můžete podívat na další moje staty, který tady mám. Damage třeba versus crowd control enemies, úplně skvělý. Damage proti blízkým nepřátelům, taky úplně skvělý. Jo, nebo třeba tady tyhle ty redukce. Podívejte si, jaký já mám redukce, třeba na close a distant nepřátelé 50%. A to na sobě nemám ani nahozený prostě Cyclone Armor, Hurricane a tady prostě dalších x jako věcí, kterými ještě to zvednou třeba až na 80%. Že já jsem opravdu jako schopný být jako téměř nesmrtelný, i když nemám úplně jako těch 13 tisíc, mám třeba jako ke 13 000 armoru. Takže i ty damage reakce jsou 100% velice, velice důležitý a, no a pojďme se ještě podívat tady dolů vidíte, že nějaký moment speed, hodně lidí preferuje na amuletu moment speed, takže taky můžete, můžete ho tam třeba narolovat protože hodně lidí rádo rychle běhá ty a bude to důležitý třeba potom v té třetí sezóně, jak přijde gauntlet tam budete chtít mít kolem těch 130% moment Speedů, abyste, <coughs> abyste co nejrychleji <coughs> dokončili prostě ten gauntlet ale uh, jako já osobně radši preferuju defenzivu nad tím, aby běhal rychleji No a v neposlední řadě podívejte se na Lucky Hit Chance bonus, Krásný, jich prostě tady 25%, plus ještě máme nějaké další věci, které nám generují další, a třeba paragondesky a tak dále. Takže tady prostě taky k těm 35% nebo aspoň k těm 25% je to rozhodně důležitý, nutný téměř, abyste tady měli těch 25%. A pokud se ještě mrkneme na Critical Strike Chance, tak tu máme 31%, ale zase máme různý kouzla, které nám to zvyšují, to si za chvilku ukážeme. Co se týká Spirit Boonu, tak tady je to celkem jednoduchý, můžete se mrknout, že nahoře bereme 10% redukce od elitek, takže zase další redukce je skvělá a elitky jsou občas pěkně zrádní v tom novém Abattoir of Zer budou hodně těžký elitky, takže tohle je skvělý. Potom tady máme maximum životy, zase naprostá paráda, pokud máte dost toho kritikalu, tak rozhodně preferujte ty životy, pokud ho máte málo, tak si tady můžete vzít těch 5% navíc. No a poslední řadě 30% critical strike damage, čím jíst damage, tím prostě skvělější. Tady ve třetím sloupečku bereme, že ultimátky trvají o 25% déle, takže to se nám i krásně páruje s tím, že když ta ultimátka deal trvá, no tak logicky potom jakoby ten cooldown že jo, jakoby je kratší, než se mi obnoví ta nová ultimátka, takže jako by skvělá věc. No a tady v posledním máme, že Lucky Hit, takže to využíváme díky tomu Lucky Hitu, další věc. Nature Magic Skilly, což je jak náš klo, tak, nebo no myslím, že, no možná ne, Myslím, že to je ten náš Storm Strike, ten, co ten Claw vytváří. A potom tady nějaký další kouzle, jako Hurricane, jo, tady Cyclone Armor a tady třeba Petrify. Tak tyhle ty skilly mají až 10% šanci redukovat cooldown naší ultimátky o dvě vteřiny. Takže chápete, my těma botama to redukujeme, potom to redukujeme tady Hurricaneem, redukujeme to Cyclone Armorem. Redukujeme to Petrify a pravděpodobně ještě Clowem, což si nesem úplně 100% jistý, ale myslím, že i taky, ale na to se hluku podíváme. A pojďme se rovnou mrknout na další část a to jsou samozřejmě vampirické síly. Vampirické síly, tady to je poměrně jednoduchý, nahoře bereme Moonrise, potom co trestím vy s basic skillama, což jsou právě naše Stormstrike nebo Clawy, pomocí ty naší hulky, tak nám to grantuje 4% a tak speedu na 10 vteřin. Může se to nastakovat až 5 a po dosažení těch 5 staků a dostaneme nějaký jakoby vampirickou zuřivost a dostaneme 160% basic skill damage, takže budeme dávat strašně moc damage, dostaneme nějaký moment speed, aby jsme se rychle hejbali na 10 vteřin. Potom tady Ravenous, máme zase Lucky hit, takže to proto ten Lucky hit zase máme. 20% šance až zvýšit náš Attack Speed až o 40% našeho totálního Moment Speedu. Tady proto třeba ty lidi mají i na tom neklisu, na tom amuletu, ten bonusový Moment Speed, protože tenhle ten bonus se počítá právě z toho bonus Moment Speedu. Potom tady máme Undying, vidíte, že potom co využijeme kouzla, který nás léčí, uh, ne, sorry, potom, co použijeme jakýkoliv kouzla, tak nás to vyléčí o 3% životů a můžeme zdvojnásobit tenhle ten bonus, pokud jsme pod 50% životů. Takže opět, díky tomu, že budeme mít hodně restartování cooldownů na různých věcech, tak se budeme moci jako díky tomuhle tomu léčit a nemusíme úplně se spolíhat na potky. Popravdě já třeba ty potky skoro vůbec nepoužívám. Potom tady máme metamorfózy, tohle to je takový zase. Je to věc, kterou využíváme díky těm našim ultimátkám a díky třeba těm flicker stepům a díky třeba těm Tibalt Wills, jak jsem ukázal, ty kalhoty, které mají 40% bonusového multiplikativního poškození, když jsme právě unstoppable, protože tyhle ty kalhoty dělají to, že když uskočíme, tak nám to dá unstoppable na 4 vteřiny a ještě to na nějaký bonusový poškození, což nás úplně nezajímá. Ale nás zajímají ty právě 4 vteřiny v tom unstoppable. No a díky tomu, že prostě my tady každých 5 vteřin můžeme uskočit, tak máme skoro pořád těch 40% damage navíc Třeba z těch baldů, pokud je nosíme. Zároveň tenhle ten build nevyužívá úplně sám o sobě nějaký kouzlo, který by mělo ten Unstoppable, takže ty metamorfózy, uh, vampirická síla je proto naprosto nezbytná. Potom tady máme anticipation, ultimátní skilly mají 20% cooldown reduction, zase čím víc ultimátek, tím víc adidas, naše ultimátní skilly dávají zvýšený poškození do nepřátel, kteří jsou zasežený jedem nebo čímkoliv nějakým uh, efektem overtime, což nás úplně moc nezajímá, nás zajímá ten cooldown reduction na ty ultimátky, takže aby jsme prostě to měli co nejčastěji, uh, no takže tak. Tak teď už se společně pojďme podívat na ty skilly, tady je to poměrně zajímavý, protože my si hodíme pět bodů do klo a potom máme ze čtyři ze šaka, máme devět z to z té naší hulky, Stuff of Crown, takže jsme na nějakých prostě tady 18 rancích do klo a vidíte, že to dává tady téměř 11 000 damage, což rozhodně není žádná hitparáda, protože když se podíváte třeba tady na tohleto kouzlo, který je třeba na čtyřce, tak toho damage dává podstatně víc. Ten problém je, že tohleto kouzlo vás stojí energii, má mnohem menší cast time, takže ho dátáte mnohem jakoby míňkrát, takže i přesto, že tohleto má menší base damage, což potom inklinuje k tomu, že i ty násobky těch různých bonusů jsou mnohem menší, než třeba tady s Landslidem nebo třeba s Pulverizem, ale tím, že to kouzlo uděláte za tu dobu 10 desetkrát, co on by spustí ten Pulverize, ten člověk, no tak to logicky prostě dává víc damage, nebo stejně. Můžete se podívat, že tady máme k tomu Enhance Claw, takže máme zase zvýšený attack speed, aby jsme utočili rychleji, ale to, co je pro nás důležitý, tak máme Wild Claw, že tady je 15% šance, která se nedá zdvihnout žádným jiným způsobem, že ten útok uděláme dvakrát, takže uděláme švih, švih a tím pádem máme prostě 15% šance že dáváme jakoby dvojitý poškození, což je naprostá pecka. Když se na to ale podíváte, tak nám jsem říkal, že když máte tu Stuff of Crown, tak nám to zároveň u toho, jak boucháme klo, kástí ten Stormstrike. Právě proto tady máme čtyři body z té helmy, ze šaka, ale pět bodů jsme tam narvali i my sami. Protože to nevadí, že to nekástíme my, že to dělá to jakoby kouzlo. Ono i přesto ty bonusové body investované do toho Stormstrikeu se počítají jako bonusové poškození. Takže rozhodně tady chcete mít těch devět bodů. K tomu budeme enhance Storm Strike, že máme 15% šanci imobilizovat nepřátele, což jim stakuje zase crowd control, třeba 8. A máme tady Storm Strike, má 50% šanci způsobit, že jsou nepřátelé vulnerable, což je taky opět velice skvělý. Pojďme se podívat dál. Tady v tomhle stromečku bereme jenom Predatory Instinct, takže kritická šance o 6% zvýšená. Bereme Digity, Digity Great Gate, který nám dává 9% moment speed, když jsme ve Vervul formě, takže další prostě rychlost pohybu. Pojďme se podívat dál. Máme tady tenhle ten jeden bod v Cyclonu, čtyři body z, z helmy a k tomu bereme Enhanced Cyclone Armor a Preserving Cyclone Armor, což nám dává 30% damage reduction, když to na sebe máme, což je jako naprostá. Pecka, to je úplně nesmysl, kolik to prostě dává. A ještě k tomu, když vy to máte vylepšený, tak vám to tady dává nefyzickou i fyzickou redukci, což je rozhodně skvělý. A pokud budete mít ten aspekt na těch kalhotech, pokud byste náhodou třeba neměli tu helmu, jak jsem vám říkal, a měli byste tam ten Cyclone Armor, tak se to potom bude používat i na ty kamarády. Takže 30% damage reakce na fyzický i nefyzický poškození je naprostá pecká a rozhodně ten Cyclone Armor dokáže dost překvapit, jak moc vám pomůže v těch endgameových aktivitách. K tomu budeme samozřejmě Bloodhow, protože Bloodhow sám o sobě nás léčí, což vidíte, že je až o 5600 životů, což je čtvrtká životů jen tak. K tomu ale chceme určitě to re redukování cooldownu, když někoho zabijeme, ať máme ten Bloodhow co nejrychleji. A k tomu bereme Preserving, že nám to zvyšuje zase attack speed, takže čím víc attack speedu, tím rychleji útočíme tom budeme Ancestral Fortitude, který je rozhodně skvělý, protože vidíte, že nám to zvyšuje zase nefyzické rezistance o 15%. A k tomu budeme tady tenhle ten Vigilance, což je 15 damage reduction zase, když použijeme nějaký ten defenzivní skill. Takže už vidíte, že já jsem schopný, jenom když si nahodím tady na sebe Cyclone Armor, a potom tady mám tenhle ten a, ještě Vigilance, tak já když si prostě na sebe hodím Cyclone Armor, tak mám tady plus 45 dalších procent damage reduction. A já se dostanu třeba na 90% damage reduction od uh, nebo blízkých nepřátel. Proto ty nepřátelé mi skoro nic nedělají, jo? že prostě tak Damage Reaction vybalancovává ten armor. K tomu tady mám jeden bod do Bloodhaulu, který mi samozřejmě dělá to, že redukuje nepřátelské poškození o 70%, což není Damage Reaction, ale funguje to úplně na stejném principu, takže úplně jako další věc, kterou určitě chceme využívat. Pojďme mrknout dál. Máme tady uh, tu část, kde bereme jeden bod do Elemental Exposure. Naše Storm Skilly mají 10% šanci způsobit, že nepřátel bude vulnerable, což je, bude téměř furt díky tomu. Potom tady máme Endless Tempest, zvyšujeme duration hurikánu a kataklizmu. Hurricane budeme používat, takže super. A Bad Omen až 30% šance, že když útočíme na nepřítele, který je vulnerable, tak mu dáme Lightning Bolt poškození navíc, což je dalších tady 11 400 damage, což je jako další, dá se říct, auto a tak navíc. Skoro. Jo, prostě dá to skoro stejný damage jako ten náš auto a tak. Takže jako zase další tady 30% šance Lucky Hitová, že dáme další brutální poškození. No a k tomu máme dva body tady do Electric Shocku, že potom se uděláme poškození bleskem, tak nepřátelé mají až 16% šanci být jakoby zastunovaný na 3 vteřiny. Pokud už jsou zastunovaný, tak Lightning Damage do nich dává o 14% multiplikativního damage navíc, takže další pecka navíc tomu si tady vezmeme hurikán, který nám sám o sobě dává nějaké poškození, ale to nás vůbec nezajímá na něm. Nás na něm zajímají tenhle ten Enhance a tenhle ten Savage Hurricane, který dává o 20% méně poškození od okolních nepřátel. Takže další jakoby damage redakce. K tomu ještě tady teda tohle, že nepřátelé, kteří jsou zasaženi tím hurikánem, jsou zpomalení. Takže zase stakování nějakého crowd controlu. Potom tady dole bereme jeden bod do neurotoxinu, že otrávní nepřátelé jsou zpomalení, zase nějaký crowd control. Důležitý ten Envenom. My a naši kompanioni dáváme 30% bonusového critical strike damage proti otrávným nepřátelům. Takže to je jako skvělý. A tady k tomuhle se páruje Toxiclo, že kritické údery z Veru s což je právě ten náš klo, který používáme pořád, má, dávají 8% jejich základního poškození jako poison. Takže díky tomu, že prostě tohle z toho, my máme ty kryty skoro furt, tak se nám skoro furt tady násobí to poškození o těch dalších 30%. Takže jako skvělá věc. Dole bereme samozřejmě Petrify a k tomu si vezmeme tohle, že Petrify uh, efekty jsou zvýšeny o jednu vteřinu, čím víc ten Petrify bude zase trvat, tím potom jako ho budu mít prostě by dřív ten další efekt. Potom tady mám tenhle ten Defiance, že Nature Magic Skilly dávají o 24% zvýšeného poškození do elitek. Já tady mám z amuletu plus 3 body, vy budete mít plus 3 body tady v Envenom, což je mnohem lepší, protože se dostanete na 60%, jo, což je by nesrovnatelný poškození. No potom tady dalo jeden bod na Quickshiftu, aby jsme se dostali tady k tomu, High ten Senses. Potom co se shape shiftneme do Werewolfa, v našem případě, tak máme 12% další damage reakce oproti elitkám na 5 vteřin, jo, takže prostě pecka. No a když se podíváte tady na tuhle tu, hm, jakoby ultimátní pasivku, tak tady bereme Rten Might, kvůli tomu našemu Prstenu, který jste viděli, jak ho máme vlastně, že uh, ty že tenhle ta pasivka funguje i pro ty Storm Skilly, což je právě ten náš klo, což je právě ten náš Storm Strike, což jsou právě tady ty naše hurikány, a nebo tady tyhle ty cyklony a všechny vlastně tyhle ty kouzla, nebo třeba i to jo. Tak proti všemu tady tomhletom funguje, že máme Lucky Hit, že poškození nepřátel s těma Storm Skillama, oni tady píšou Earth, ale my máme ten prsten, takže Storm Skillama mají až 5% šanci obnovit všechnu naší spiritu, což nás vůbec nezajímá. Ale co nás zajímá, tak způsobí, že naše útoky jsou garantované kritické údaje na 5 vteřin. A tohle je ještě zvýšený uh, o 10% Uh, jakoby z našich jakoby, critical strikeů a o 10%, když ty nepřátelé jsou zastavený, nebo imobilizovaný, nebo noknutý, což díky tomu prstenu oni budou imobilizovaný hodně často i díky té naší ultimace nebo těm dalším kouzlům, který máme. Takže my tady máme jako až nějakou 25% šanci, že máme garantovaný kritický údery na 5 vteřin, jo? což zase, budeme to mít strašně často, těch 5 vteřin strašně dlouhá doba. My za těch 5 vteřin vykáztíme těch kouzel třeba 15, 20, takže jakoby ta šance, že bychom to neměli nějakou další dobu, je malá, my to budeme mít jako téměř furt. V době natáčení ještě pochopitelně není abatoar of ve hře, takže já vám musím ukázat Paragon Board přímo tak, jak ho mám na webu, už poskládaný. Říkám, tady hodně vycházím z toho youtubera, kterýho jsem vám ukazoval na začátku, ale upravil jsem ten build přesně pro ty moje potřeby, aby fungoval na ten lightning jakoby způsob, protože ten youtuber si hodně hraje s tím poisonem a ten poison já prostě nevyužívám, nemám jakoby úplně ho zase tak moc v lásce. Takže pojďme se na to brknout, já vám to ukážu velice prostě, ukážu vám zase všechny tyhle ty screeny, které vy si budete moct vyscreenovat a jak jsem říkal, předplatitelé mají přímo odkaz. A ukážu vám vždycky, jaká to je deska a jaký tam mám naražený ten glyf. Takže tady v té první desce, tak zase vyscreenujte si to a mrkněme se, tady máme Spiritu, za každých pět bodů dexterity a v tom range toho glyfu máme o 20% zvýšený critical strike damage. Takže logicky proto máme tolik critical strike damage v těch našich statech, protože tady máme spoustu bodů na tu dexteritu. Jo? Takže tady prostě tohle je naprosto skvělý. Critical strike damage je náš hlavní zdroj poškození. Potom tady máme tuhle tu další desku, tak si ji zase prostě vyskrýnujte klidně a můžeme se podívat, že tato ta deska je deska Inner Beast. A v té Inner Beast desce já mám tenhle ten glyf Electro Fusion, nevím, jak to přesně čte. Tenhle ten glyph za každých pět bodů willpower, zakoupený v tom range, tak naše Lightning Boldy a Dancing Boldy, což jsou ty různé jakoby blestíčky z těch našich pasivek, mají zvýšený poškození až o 40%. přátelé zasažený těma Lightning Boltama a Dancing Boltama berou o 20% zvýšeného poškození na 5 vteřin. Takže nejenom to, že to zvýší poškození těch pasivek, co nám tam vyvolávají takové ty blesky navíc, že tam jsou ty laky šance, ale ještě navíc potom ty nepřátelé zasažený tím letím berou multiplikativní násobič 20% damage navíc. Takže proto je jakoby zajímavý ten glyf. A pojďme se to ukázat prvně tady doleva a já potom se vrhnu tady doprava na tu, na tu unikátku. Tady máme vlevo tuhle tu desku. A tady vlevo se můžete podívat, že to je deska Thunderstrike. tak si ji zase vyskriňujte teďka. Tak, pecka. A můžete se podívat, že tady v této desce mám naražený Earth and Sky. Jo, třeba ten youtuber tady používá nějaký poison glyfy a tak dále. Mně osobně přijde lepší prostě to držet jenom na tom lightningu. Takže já tady mám prostě Nature Magic Skilly, dávají o 10% zvýšeného poškození do crowd control přátel, což už víte, že budeme mít tu ultimátku, budeme mít ty boty, budeme mít spoustu dalších věcí. A zároveň všechny Magic Nody, což jsou ty modré, tady tyhle ty blbosti, mají zvýšenou působnost až o 150%. Takže tady máme 4%, 4 třeba damage reduction, jo, nebo skoro 5%, 5 damage reduction tady dalších 5% damage reduction zase, tady máme dalších 5% damage reduction, tady máme, já nevím kolik, prostě 10% storm skill damage, jo, nebo 12, tady dalších 12, tady dalších prostě 12, tady máme mnohem víc jakoby dexteritky, jo, a prostě díky tomu ten glyph je, i docela jakoby zajímavý, nejenom kvůli tomu, že dává nějaký to bonusový poškození navíc. No a potom tady nahoře, tak tady máme tuhle tu desku, tahle ta deska je Constricting Tendrils, můžete si ji zase vytkrnit teďka, tak, pecka. A můžete se podívat, že tady máme tenhle ten glyf, což je teritorial, a co za pět každých bodů dexterity, zakoupených v tom range zase toho glyfu, dáváme o 10% zvýšeného poškození do blízkých nepřátel. Díky tomu, že my hrajeme jenom na blízko, tak tady máme strašně moc jako bonusů prostě a dostaneme se tady třeba na 100% poškození na blízký nepřátel. Takže tohle to je naprostá pecka a zase si to můžete vystínovat a takhle si to postavit. Teď se pojďme podívat na ty důležitější věci. Tady vpravo se napojíme takhle na desku. A ta deska se jmenuje Heightened Melis. Napojeme se na ní hlavně kvůli tomu, že ten glyf má takhle hezký tady v tomhle rohu a už si můžete všimnout, že na ten glyf je poměrně dost zajímavý. On bude zabírat velkou, velký prostranství, který může prostě naplnit. A můžete se na to mrknout, že my díky tomu jsme tady vyplnili hromadu těchto base killů, jo, aby jsme měli prostě blues base, base staty. Pojďte si to takhle vyskrinovat zase, ať vám to úplně moc neto ať vám to nějak nepřekazím, ale prostě mrkněte se, jak to mám na, tam navolený ty body. A teď se na to pojďme podívat. Máme tady teda ten Tears of Blood a to má, že za každých pět statů koupených v tom range dostaneme 2% multiplikativního zvýšeného poškození. A zároveň to dává, že 2% bonusového do všech rare nodů, takže všechny tyhle ty žluté noudy budou jakoby lepší. Což nás tolik zase nezajímá, ale jsou to nějaký damage reduction od otrávných nepřátel. Díky tomu, že my používáme ten Envenom a tak dále, tak se to rozhodně hodí, je to nějaký přežívání navíc. Ale to, co nás zajímá, tak jsou hlavně tyhle ty všechny bílí, obyčejný staty, které nám dávají plus 5, protože díky nim se prostě tady dostaneme na úplně nesmyslný prostě multiplikativní poškození. A tady je takový jako spor, že ten glyf by šel určitě dát na nějaký lepší místo, kde se do něj dá naházet mnohem víc těch bodů, anebo já bych mohl třeba tady jako pobrat ještě víc těch bodů třeba okolo a tak dále. Ale za prvý, já úplně si nejsem 100% jistý, jak ten na ten glyf bude fungovat. Oni říkali, že bude vylepšit až čtyřikrát, ta jeho range. A když se podíváte na obyčejný glyf, tak tady máte 1, 2, 3, 4 a tady máte 1, 2, 3, 4 a 5. Že je jakoby jenom o jednu větší tady podle té stránky. Já si myslím, že on půjde jakoby 6, 7, 8 a potom by jako vyplatilo se možná do něj investovat ještě víc bodů tady v tomhle okolí, teoreticky z té poslední desky tady nahoře, ale pokud bude skutečně jenom takhle malej, že bude zabírat jenom 5x5, tak v tu chvíli je tohle stoupe jako nejlepší setup, který můžete mít. Každopádně, pojďme se podívat tady nahoru. Tady máme další desku a tahle ta deska je takzvaný Ancestral Guidance. Tahle ten Ancestral Guidance, tak zase můžete screenovat, můžete si taky všimnout, že nikde jsem nevyužil žádnou legendární sílu těch Paragon desek, protože není lepší ve většině případů mít tu sílu těch legendární desky nad nějakým glyfem, který je jakoby nastakovaný. No a tady máme glyf, a ten glyf je Fulminate. Za každých pět bodů dexterity zakoupených v range dáváme o 10% zvýšeného lightning damage, což děláme tím Stormclawem, což děláme i tím Storm Strikeem a dalšíma všema vlastně kouzlama, který používáme de facto. Zároveň tady máme ještě to, že dáváme o 12% zvýšeného lightning damage do zároveň životů, do nepřátel, kteří mají nad 80% životů a zároveň do nepřátel, který mají pod 35% životů. No a to je vl víceméně vlastně všechno tady v tom paragonu. No tak jo přátelé, to bude všechno pro dnešní videjko, já doufám, že se vám líbilo, určitě to dalo zase nějakou novou perspektivu na toho druida a já si na něm strašně moc vážím, že to je jedna z mála postav, která může mít tolik buildů. Viděli jste že jenom na mém kanále, už je šest dokončených stovkových buildů, který si můžete vy teďka hnedka prostě jít, kouknout na ně, mrknout od A do Z, jak se vlastně staví ty buildy. A všechny ty buildy de facto až na Artem Boulevard, který je docela vynerfovaný, pořád fungují a pořád se s nimi dá krásně hrát. A myslím si, že prostě v tomhle tom má druhý strašně navrh, že není limitovaný jenom nějakou metou. A samozřejmě, mohli byste hrát mnohem silnějšího druida, mohli byste hrát třeba Poison Shred druida, který dává miliardy poškození. Opravdu, jako no, minimálně minimálně jako stovky milionů s ním se dají dávat. Zabije prostě lid na jednu ránu a tak dále. Já nejsem prostě hráč, který by tohle úplně preferoval. Já potřebuju tam mít nějaký feedback od té hry, potřebuju tam mít nějakou výzvu. Takže pro mě tenhle ten byl opravdu skvělá balance mezi tím, že jsem dostatečně silný na ten content, ale nemůžu úplně jako zase jako odejít od obrazovky a nechat tady jenom zapnutý prostě a nějaký obota. Takže v tomhle tom se jako toho druida fakt jako cením a jsem nadšený z toho, kam se vyvíjí a doufám, že přibudou nějaký další buildy. Pokud to máte stejně, nebo pokud mi se vám třeba líbilo tohle to video, tak budu moc rád za váš odběr, za váš like, za váš názor a za cokoliv jiného. Takže mějte se skvěle a uvidíme se u dalšího videa.